Čau. Vítejte zpátky. Ráda vás vidím, i když vás nevidím. Doufám, že jste vy rádi, že vidíte mě. Jsem tady s dalším videjkem. Dneska se budeme bavit o figurální kresbě. Jsem z toho z nějakého důvodu celkem nadšená, i když to vlastně moc nedává smysl, protože jsem si to celkem protrpěla, ale já hádám, že když už si tím člověk projde, tak se může nazývat vítězem, takže budeme se bavit o tom, co jsem dělala vlastně v průběhu celého tohohle týdne, to je 25 až 31, dneska je neděle, dneska je poslední den. Řekla jsem si, že je vlastně docela dobrý nápad vrátit se zpátky k nějakým fundamentálním znalostem kresby. A když jsem to velmi zkrátila, odmítla jsem kreslit krabice v perspektivě. A jako další věc mě napadla figurální kresba, která je vlastně celkem zábavná, i když bolestivá. A tak jsem si řekla, že jdeme na to, stejně bych se k tomu dostala, takže jsem na ní vítla. Během týdne jsem pracovala v těchto dvou fešácích, nejdřív v tomhle, potom v tomhle, a k tomu se dostaneme. Budu vám to tady trošku prostřihávat, ale nemám toho záznamu úplně hromadu, takže se pravděpodobně budete většinou videa koukat na moji tvářičku. Doufám, že vám to velmi nepřekáží. Co mě k tomu dovedlo, bylo to, že cítím, že moje fundamentální znalosti všelijakých základních principů kresby jsou takový hodně zaprášený a potřebuju oprášit. Takže jsem byla takový rychlej brainstorming a řekla jsem si, že vlastně nebylo od věci se teď pár týdnů prostě věnovat jeden týden nějakým způsobem jedné tématice. Tenhle týden padl na tu figurální kresbu. Co přinesou další týdny, uvidíme. Zatím to vypadá tak, že příští týden se přece jenom vrtnu do té perspektivy. No, uvidíme. Pojďme se na to podívat. V pondělí, plná elánu do života ještě, jsem do toho rovnou skočila s neúplně velkýma očekáváníma. Chtěla jsem hlavně zjistit, co a jak na tom jsem, v čem se potřebuju trošku rozhejbat. Nejsem v tom úplně, že nová, nikdy jsem v tom nebyla úplně extrémně dobrá, každopádně nějaké zkušenosti už mám. Začala jsem dělat časované skici. Jsem začala s 20-30 vteřinovejma, potom myslím 5-60 vteřinovejma a ještě dvěma minutovýma kresbama. Vůbec to nebylo tak zlý, jak jsem očekávala. Čekala jsem od sebe, že to bude mnohem horší. Ta linka samozřejmě nebyla úplně tak kvalitní, jak bych si přála, ale vlastně to ve skutečnosti dopadlo nad očekávání. V celku jsem zvládla nějaký ten časový limit. V rámci možností jsem se trefila i do nějakých základních proporcí, což je super. Samozřejmě některý z nich mají lehce zlomený záda, některý z nich mají neproporčně jakože veliký části těla a tak dále, ale v pohodě. Pondělí by jsem označila za solidních 7 z 10 v rámci nějakých svojí spokojenosti s tím výkonem. Na konci toho dne jsem si ještě prošla všechny ty skici a tak jsem se na ně kriticky podívala. Napsala jsem si, co se mi na nich líbilo a co ne. Bodíky, který jsem zvážila jakožto prácehodný, bylo to, že mi dělali starosti pózy, kde lidi seděli a potom všeobecně takový jakože silnější body type všeho druhu, protože jsem ve skutečnosti nikdy nekreslila silnější lidi s nějakým větším množstvím tělesného tuku, pokud nepočítáte prsa. Velký prsa už jsem kreslila. I velký zadky. Ale velký pupky ještě ne. Takže hnedka druhý den jsem začala tím, že jsem si udělala jakože velice omezené množství nějakých studií, jak těch setting poses, tak vlastně trošičku i těch všelijakých body typů. Mám relativně omezený čas každý den, vím, že tohle není úplně moje hlavní jakože denní náplň, takže většinou se dostanu k tomu skicáku až pozdě večer, třeba v 9, 10, takže jsem fakt udělala, že snažila jsem se to nakoukat, tak jak se mi nejlíp dalo. Tohle jsem se snažila dostat do ruky a do hlavy a znovu jsem vlítla na 30 vteřinový, zase 20x30 vteřin a jelikož to mi bylo fakt pozdě, tak jsem u nich podle mě i skončila, ne? Ano, udělala jsem jenom tyhle spolu s těma krátkýma studiema předtím. Zase jsem dala jakože velmi rychlej přelet nad tím zhodnocení, jsem dala zase nějaký plusy a mínusy. Velice doporučuju průhledných sticky notes na konkrétně takovýhle řešení, jakože psaní poznámek přes skici, je to neskutečná věc. Možná bych teď celou tuhle věc narušila tím, že bych zmínila,
jaký jsem si dala cíle pro tenhle týden. Úplně, že největším cílem, který jako zastřešuje celý ten týden, je pro mě to, aby jsem si rozšířila vizuální knihovnou POS, protože kdykoliv se snažím kreslit nějaký charakter, nějakou postavu, tak prostě vypadá vždycky stejně ta póza. Vždycky je to nějaký standardní sazení, stání, běžení, nějaký swing, já nevím. Je to strašná nuda už a velmi jsem doufala v to, že mě to trošku víc dostane do nějakých dynamičtějších póz, řekněme. Druhá věc, kterou jsem se taky velmi snažila dodržovat, bylo to, aby to bylo že každý den, protože ten týden přeci jenom je celkem krátká doba na jakože pojatí celý téhle tématiky. Třetí věc, kterou jsem ale měla s takovým relativním otazníkem, jelikož je to náročný a potřebuje to trochu jiný přístup, než jsem se já snažila vyvinout, jakože tady u tohohle toho, je dostat do těch póz pohyb. K tomu se ještě dostaneme, uvidíte. Pojďme pokračovat s dalším dnem. Tohle byl den, kdy jsem byla absolutně vyštěvená. 27. jsem tu měla jenom 2 takové studie z fotek, z takového fotosetu, který jsem zdarma claimula na ArtStationu, což teda doporučuji, pokud máte zájem o nějaký kvalitní fotky s pózama, buď to nahých nebo seminahých lidí. Na ArtStationu je toho hromada takovýchto peků. Na další den jsem se bavila s kamarádem o tom, že to zabírá dost místa ve skicáku. A on mi doporučil prostě si na to pořídit speciální, respektive jako specifický skicák, který bude oddělený od mýho standardního, což má několik výhod. Jednu nevýhodu, so far. Začnu nevýhodou a to je to, že když budu potřebovat někam vycestovat na delší dobu a budu vědět, že chci dělat nějaký studie, asi by bylo lepší si ho sebou vzít, ale je to, že A4 je trošku prostornější. Není to ale nějak velká nevýhoda, jelikož, co já vím, jakože pro jednou se prostě nezblázním, když to budu mít zpátky v tom normálním skicáku. Ono v skutečnosti to není taková potíž v tenhle okamžik, jelikož i tenhle ten je A4 a je velký, dost místa. Až tenhle dodělám, tak na mě čeká znova A5 formát a tím by se to strašně rychle prokousalo, jakože extrémně by se zaplnilo místo. Není úplně něco, co chci, jelikož mám ráda pohromadě prostě nějakým způsobem konzistentně development nějakých myšlenek a ideí a tak. Tohle prostě zabírá strašně moc místa, nejsem s tím spokojená. K dalšímu dni pořídila jsem si za, nevím, euro 22 takovýhle úplně, že obyčejný skicáky, už jsem ho měla, ve skutečnosti skicák, co jsem měla předtím, byl přesně tenhle ten, jakože v pohodě, za euro 20 podle mě úplně super, jediná jeho nevýhoda byla to, že se začal rozpadat, povolil, jakože tady v té vazbě povolil úplně, musela jsem ho lepit prostě páskou dohromady, teď akorát taková poslepovaná příšera, ale jakože co se týče papíru, úplně v pohodě. Další den jsem si nadepsala vlastně sekci toho, čemu se zrovna budu věnovat. A začala jsem na novo 30 vteřinovými pózama. Jestli se ptáte, proč vlastně ty 30 vteřinové pózy, je to tak trochu spojený i s nějakýma dalšíma věcma, na kterých se snažím pracovat dlouhodobě. Hlavní důvod je to, že během těch 30 vteřin nemáte prostě čas přemýšlet nad vícero věcma, než je základ té pózy. Dostanete na ten papír jenom to úplně nejdůležitější, ty nejdůležitější linky. Máte čas overthinkovat, jestli je něco správně nebo špatně, nebo jestli tenhle svalík je trošku posunutý. Tak na to, že prostě v co nejkratším čase zvládnete co nejvíc práce a navíc si to jakože i dostanete do ruky. Těch bylo teda zase 20, potom nějakých ještě 5-60 vteřinových. Je to vlastně strašně repetitivní. Nemyslím si, že má úplně smysl k tomu nějakým způsobem jako rozpovídávat. Začala jsem trochu strugglovat s motivací v tenhle ten okamžik, ale už to nebylo tak strašný. Na další den jsem si řekla, že zkusím dostat do těch post nějakou dynamiku. A šla jsem si nakoukat všelijaký YouTube videa. Našla jsem paní, doufám, že se mi nějakým způsobem podaří dát její konkrétní video, který jsem viděla někam tady jsem. Snažila jsem se followovat to, co říkala ona, co dělala ona. No zvažte sami. Nejsem s tím spokojená, jsem s tím ve skutečnosti dost nespokojená, ale asi je to vlastně jakože při pohledu zpátky něco, co bych očekávala od toho, jakože když děláte něco poprvé. Takže it is what it is. Ten den jsem udělala jenom tyhlety, spolu s těma videama teda ještě. A na další den jsem začala přesně těma jakože flowy věcma, že jsem se u nich naštvala. Popravdě dost mě to vytočilo. Vůbec mi to nějak jakože nesedlo.
v tu sobotu. K tomu se opravdu nechci vracet. Měla jsem nějakým způsobem 2, tak nějak mě to rozhodilo. Začala jsem potom znova dělat ty 30 vteřinové pózy. A nevím, jestli to bylo tím, že jsem byla prostě všeobecně rozstykaná, nebo jestli to bylo jenom tím, že už jsem byla naštvaná z toho předchozího kreslení, ale strašně mi to nešlo od ruky. A zvažovala jsem to, že se na to vykašlu ten den. A potom jsem si řekla, že nejsem posera a že mě propiska a papír nedokážou porazit ten den, takže jsem u toho zůstala. A ve skutečnosti dobře, že tak, protože jakmile jsem se trošičku rozkreslila, tak to vlastně nebylo až zase tak strašný. Ve skutečnosti bych jsem řekla, že ty pózy byly jako dost v pohodě. Ty 30 vteřinový, ty 60 vteřinový, co tady potom mám. Dneska jsem ještě nekreslila, každopádně mám v plánu udělat zase tyhle ty klasický 30 vteřinový spolu s nějakými 60 vteřinovejma a na konci bych jsem chtěla spočítat, kolik jsem jich za celý ten týden udělala. A asi to šernu někdy na Instagramy, takže když mě nesledujete na Instagramu, tak to do popisu a určitě tam bude link. Takže si můžete podívat na můj Instagram, kde najdete hopefully na dalších pár týdnů trochu inspirace se věnovat nějakým kreativním endeavor s vaším. No, abych to celý zhrnula. Nejsem teda ještě po tom 7. dni, to je dneska, ale abych to zhrnula. Doporučila bych to? Jo, doporučila bych to určitě. Moje úplně původní myšlenka, nebo respektive představa toho týdne bude taková, že si to relativně protrpím, protože tohle není úplně věc, která je enjoyable. Jo, je to jakože strašně se musíte přemáhat, není to cool, je to těžký, je to otravný, nevidíte v tom nějaký immediate progress, takže ani nějaký jakože rychlý dopamin v tom nemáte. Není to úplně jakože prostě něco, o čem byste si řekli, yes, jsem doma, jdu dělat 30 vteřinový pózy. Špatně. Možná je to tím, že to bylo časovaný a že zase tam byla ten timer, ale vlastně jsem si dost užívala ten faktor toho, že na to máte jenom velmi limitovanou dobu a stala se z toho taková minihra toho, kolik a v jaký kvalitě jakože těch póz zvládnu dostat na papír. A jsem vlastně strašně spokojená s tím, kolik jakože jenom amount prostě of the work, kolik jsem toho stihla udělat za tu dobu. To bylo super. Zároveň cítím to, že to dost pomohlo mým rukám v tom se rozkreslit do jisté míry v jistých spektrech. Neměla jsem úplně čas přitom dělat nějaký další vylomeniny, ale jsem si jistá, že až se dostanu k tomu zase kreslit nějaký designy, nějaký charaktery, takže mi to podvědomě popne. Další věc, kvůli který bych to doporučila, je to, že si můžete udělat týdenní statistiku. Juhu. Proč bych to nedoporučila? Pokud jste znětlivější povahy, nebo nemáte úplně takový vztah se svojí tvorbou, abyste se dokázali jednoduše dostat přes to, že je to těžký a dost možná vám to nepůjde hnedka na první pokus, což je úplně přirozená věc. Dost možná budete strugglovat a budete z toho mít nepříjemné pocity. Ale to je prostě život. Takže nebuďte slaboši. Kreslete nepříjemné věci. To byla samozřejmě nadsázka. No teda příští týden by jsem se pravděpodobně chtěla vrhnout nějakým způsobem na perspektivu. Chtěla bych se úplně konkrétně zkusit foreshortening u postav. To znamená dávat jakože ty lidský postavy do nějaký viditelné perspektivy. A zároveň bych jsem chtěla po dlouhé době znova zkusit nějaký takový zkreslení perspektivy, takže rybí oka, široký úhly a tak podobně. Ale nemám úplně velké očekávání, jelikož vlastně příští týden strávím 2 večery jenom tím, že budu přítomná na takovém kurzu jednou. Takže nevím úplně, kolik času si na to najdu. Už jsem se zavázala jiným kreativním povinnostem, ale jsem si jistá, že vám o tom dám vědět, takže koukejte vrátit. Jsem ráda, že jste se mnou zůstali počas celého tohohle videjka. To bylo takový hodně talking heavy zase. I am very sorry about it. Na to někomu udělalo příjemný podkres k tomu, co dělal. Možná si někdo z vás řekl, že se do toho taky pustí, což by bylo úplně super. Jsem ráda, že se mi podařilo někoho z vás motivovat a budu se na vás těšit u dalšího videjka.